school. If I put my hand upon her leg, she'd hit me with a rope. Though tomorrow won't be long, we're gonna have to play it cool. You'd be fascinated by her. She could set the place on fire. Run and get the fire brigade, get the fire brigade. See the building start to really burn. Get the fire brigade, get the fire brigade. If you jump, you've got to wait your turn. Friends all seem to laugh. I feel I have to make a compromise. Exercise. 10:30 in the morning, she just took me by surprise. She set the place afire. You'll be fascinated by her. Run and get the fire brigade, get the fire brigade. See the building start to really burn. Get the fire brigade, get the fire brigade. If you jump, you've got to win. Startu, připravit, pozor, teď! Ze stromu odvázat kýble, naplnit šup vodou, vzniká a bude to nejde do tady. Podávejte kýble, nežádujte je do prdele. Sorry. The lights across the street throw a rainbow in her hair. I love you all to meet her. I'll be there. Nights have been a misty place in Saturday. Brings a feeling we might need the fire engines anyway. Though tomorrow won't be long, we're gonna have to play it cool. You'll be fascinated by her. She could set the Tady to je v klidu, tady máme každý na to 8 minut, takže to není vůbec na čas, ale je to na kvalitu, jo? Já vám to vysvětlím. Dávali jste někdo krčí límec někdy? Ne. Takže první věc, co uděláte, když přijedete, máte nastavení, každý má jinou velikost, odjistíte, štelujete. Tady je to prostě ženská, má to nejmenší, známe to, jak to je, jo? Přehodíte podbradník. Až já budu velký, budu hasičem. Jiný kariéry, ty jsou o ničem. Vždy, když voda vystříkne a oheň zasyčí, všichni víme, že páni světa jsou hasiči. Budu mít dlouhou hadici a chodit v sexy dresu. A co chvíli budu hvězdou hasičskýho plesu. Budu za... Takže běžte tam ve dvou chytíte kručí límec, jeden drží hlavu. Ty nic nedělej. Tak. Oni se starají o tebe. Ondra Fidler, náš fanda, běžte tam. Otočí to, jak jsem to ukazoval. Opatrně, kluci, opatrně, jo, hlavně. Jo? Ale to se neboj, jenom za to vem, otoč to na druhou stranu. Tak. Jeden chytí hlavu sebe. Tak. Jeden chytne hlavu, fixuje, přizvedává. Nejlepší to je nejdřív ze spodu podstrčit, pod hlavou podstrčit. První ze spodu. Ze spodu první, jo? Podstrčit a pak to jenom přendáš. Tak. Tak. A
Máte krásnou holku. Já se nebojím, já jsem mrtvá, já už se nemůžu Lidi, třeba na Ground Zero, pak to sfilmujou a mě bude hrát De Niro. Nebudu za lehkou holku, když budu se svíjet u tyče. Politici na mě před volbama budou lovit voliče. Sice s tím svým platem budu žít o chlebu a o vodě, ale v cisterně je vody dost, tak budu v pohodě. Až já budu velký, budu hasičem. Teď přizvednou a pak se pomíšou. Je potřeba to nejvíc lidí, všichni běžte. Běžte si desku. Všichni čaby, vole. Lehce si nakloníte. Abyste tu desku tam mohli strčit. Kámoš, napešně. Teď to šraněná. Teď to klidně vyhoďte si, ať vám to tam nepřekáží. To je na suchý zip, to vyndej. Rozděláme ty pásy. Rozdělejte si pásy, přesně tak. Dobrý. Nepotřebuji nic zvednout, Takže, poši, hodně opatrně. Přesně, opatrně, jo. Počkej. Hele, přizvedněte si a tu desku tam krásně nasunete jenom. Takhle si nakloňte si jakoby trošku na bok. Přesně tak. Další na tuhle stranu někdo ještě. Pojďte někdo ještě k nám ven, držím. Čekáme na ladíka. Tam ještě někdo. Moc se šoupne, Láďa půjde doprostřed. Dobrý, hele, super. Dáme ji, dejte na trávě. A tři pustíme, jo? To má ten papír. Tady stačí? No. Žiješ? Ani teď přivázanou. Je přivázaná, je to dobrý. Nebude se týkat. Máme ji odepnout. Ne, je mrtvá. Má tady tátu, tak umělý dýchání. Všichni. Čau. Tady, tohle to není na čas, aby jsme měli všichni. Jiný kariéry, ty jsou o ničem. Až se tě zeptají, čím chceš být, je jasný asi čím. Každý chápe, že páni světa jsou. Špatně, co, čaby? Dělej, Blackman! Zabej! Nezlom si nohy, ale... Vole, co mi říká? Není voda, no? To je problém. Hodně dost. To jde, vole, připrav se, kupě ti to. Tak to jede, jo? Stáhněte to. Syči. Ženy ty po mně budou toužit, to už dobře vím. Že když z požáru udělám louži, všechny nažavím. Každá mě bude chtít zas a zas, každá takhle to má. Škoda, že nebudu mít čas a nebudu doma. Když bude si slíkat kaťátka a říkat, že chce být moje, já budu ze stromu sundovat koťátka a ničit sršní roje. A ať už bude chtít tulit se či mít bolesti porodní, budu zprůjezdňovat ulice a řešit následky povodní. Až já budu velký, budu hasičem. Jiný kariéry, ty jsou o ničem. Po nikom tak nebuší to srdce holčičí. Každá chápe, že páni světa jsou hasiči. Každá chápe, že páni světa jsou hasiči. A jestli to nechápe, tak ať jde.